Ahoj, opět jsem hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Far Changing Tides a... Plujeme. Plujeme? Plujeme? Je to lensto. Nějaká kytka. To je nějaký květináč nebo něco, ale... Co s tím? Hele, fouká vítr, tak asi se vykašleme na tohle a dáme tohle. Se to ukládá, se bude něco dít. Vidíme. Vždycky, když se to uloží, tak něco co se stane. Super. Plujeme, jdeme. Tohle je parádní. Tohle plachtění tady. Počkej, moc. To jsou vily pořádný, ale už. Tak, aha. Plou. Parou a větrem vpřed. Vítrem. Plným vítrem. Jdeme. Jo, tak, teď už došla pára. Takže jenom vítr. To nevadí. Tady se to hodí. Tady je to potřeba takhle. Jestli nepoplujeme na nějaké otevřené moře či co? Snad ne. Tyjo, jestli bude nějaká bouřka. To by bylo taky zajímavý asi. Ajajaj, tady to vypadá, že se někam dostáváme už, ale pozor, nějaký trosky. To radši stáhnu. A případně se podíváme. Podíváme se tam sami dolů. Co se tady nachází. Jak to tady vypadá. Jo, tady jenom stožár nějaký. A tam je bojka zase nějaká, takže já to tady vezmu asi. Asi to tady vezmeme. Ryba. Ha. Dokonce vel. Ryba. Já to tady asi vezmu parou. Tak jo. Plou parou. A máme nějaký palivo tam? Nemáme. Tak tam přidáme. A zastartujeme. A jedeme. Před. Ježíš, to je nějaká skříň tady plave přede mnou. Tak uvidíme. Tu bojku se minule podařilo jako odrazit, tak odsunout jakoby. Plouparou. Že by to nešlo. Možná nepůjde. OK, stojíme evidentně. Do prčic. Ne, to jsem nechtěl. Tam... Něco chytám. Nějaký signál. Ona je přivázaná. Počkej, jak musíme asi dolů. Evidentně, dobrá. To jsem si vyplejtval zase palivo. To je krásný. Kam to vede tohle? Semhlec. Odklopíme. Mě to malem zabilo. Dolů. Co tady je? Tady je něco. A tady je něco. Tady je taky něco. Aha. Už je to moje. Už to mám. Nějaká brašna. A tohle je... Je to zase ta hrací skřínka. To je... Jo, já vím, co to je, ale jak to uděláme, já potřebuji odtáhnout ten řetěz tady, já můžu vytáhnout pomocí
toho svýho řetězu, že jo? Tohle sto. Já mám tady ten řetěz, já to můžu vytáhnout, tu bednu, ale... Tamhle. Ale to... To bychom se museli... prve dostat nějak... nad to, a já se tam, já tam neprojedu. Že tady prozkoumáme dno. Zdali pak tu něco... není. Ten řetěz je tady takhle nějak. A je někde tady. A to je všechno. Tady nikam, nikam jako dál nevede. No. A k tomuhle musíme přitáhnout řetěz jako náš řetěz? Asi jo? No to... To lano, ten, to naše lano je nějaký extrémně dlouhý. Dobře. No, díky bohu za ty dary, takže to zkusíme teďka vytáhnout. Ovšem to furt drží problém s tou bojí. Tak uvidíme. Tak uvidíme, co se podaří udělat, když to vytáhneme. Jestli to teda půjde vůbec. Taháme nahoru. Já bych se nedělal, kdyby se to někde zaseklo, ale snad ne, uvidíme. Pěkně dlouhý to bylo. A pěkně daleko to je. Zase potřebujeme jenom rozjet pořádně proti té bojce a odrazit jí. Je to možný, že jenom prostě potřebujeme pořádný rozjezd. Co jsme našli? Wow, spoustu paliva. Ty kráso. Dobře mi. Já tam rovnou nahodím palivo. Tak, a tohle to dáme do zásobárny dolů. Tady máme. Tohle nahoru. A kolik tam máme? Ještě dvě tady máme. Můžu vzít dvě naraz? Ne, jsem myslel, že to dá na záda. Jednu na záda, jednu do ruky. No, tak nic. Zrada. Tady máme taky ještě máme jeden hák a tím jsme už... Tím už máme plno, hele, normálně. Už máme kompletně... No, tady máme dva háky, no, ale tady mám opravárenský sady, to se nepočítá. To jsou jiný háky tady. Proč tady skáču? Vypadá, kdyby tam byla nějaká děura v zemi, ale není. Hopla, blup. Tak, nastartuj to. Možná potřebujeme plný výkon. Zkusíme to rozjet takhle z místa. A uvidíme, jestli se to podaří. My jsme jednou takhle tu boj rozjeli, ne? Objeli. Šoupnuli. No. Tak. Že teď mi začne hořet určitě tady. A-o. Oh, shit. Chlaď to. Já to můžu preventivně chladit. To je masakr. Co neviděl. Já to můžu chladit jako aby... Jo, takhle. Já myslím, že to mám až když to začne jako hořet. Ale já to můžu chladit jako... Jako chladící systém. To je super. Tady jsme teda teoreticky vůbec nemuseli používat palivo. Tak počkejte. Styčíme plachtu. Ne. Zatlač víc. Bouřka.
jsem to říkal, že přijde bouřina. Na něco hoří, nebo to je jenom... to je jenom... Ne, dobrý. To je jenom z motoru. Už stejně nemáme žádný výkon, ale to nevadí. V bouři se poplujeme jako praví námořníci. No, to je pořádně rozbouřené moře. Ale pobřeží nebo blížíme se už někam, nebo co to je? Oh, počkej, proč jsem tady? Jsem pustil ovládání. Radši pomalu teďka, budeme zajíždět. Takže se blížíme někam na pobřeží. Projeli jsme bouří. Wow, my jsme projeli. Výborně. Další pustina. Hele, loď. To je jako naše. Oh. Podobná. Podobná té naší. Ta nedojela. Ta nedoplula. Jenom čekám a sleduju, kdy bude nutné svinout plachty. Asi brzy, protože se blížíme k nějakému zase, k nějaké rokli. Jop. Jop. Já si jdu vydat na průzkum. Na průzkum. Oh, tady je žebřík. Tady je skála. Tou neprapluju. A mám nějakou kachničku jsem našel. Tak, počkejte, my se musíme dostat, ale... My se musíme dostat blíž. Takže potřebuji... Jo, ježiš, on je poškozený ten motor. Okej. Okay. To musíme to jít opravit. Tak. Ještě je poškozený. Dohá je. Ještě jedna sada. Tam je nějaká, něco jsme našli. Sonar ukazuje nález. Výborně, to je opraveno. Tohle předpokládám nebude na opravárenskou sadu. Ne, počkej, to je. Jak to tady? K čemu tady je tohle sto? A k čemu je tady tohle sto? Jenom střecha. Co ty háky tady? Je to furt vrtá hlavou, jako. Už jsou tady háky. Při všechny háky, které tady jsou, tak se ovládají pomocí nějakého mechanismu a posouvají se někam dál do něčeho, že jo? Tyhle ne. Dobrá, co my chceme udělat? No nic, já už jsem doplul, ono mi to tam tak nějak jako do toho dostrkalo se trvačností. Jo, já se půjdu podívat dolů. Teda všechny ne, tyhle zadní teda nejsou, to je fakt, ty jsou jenom úložiště. Já se půjdu podívat dolů, jestli tady náhodou něco není. Tady mi to... Wow, to jde hluboko. To víte, že tady je. Tady jsou věci. Tady máme věcí. A všechny ty věci už jsou moje. No. Tak, nasysleno. Paliva máme dost, to je dobrý. Palivo nám nehrozí. Tak, teď pojďme teda prozkoumat. Ještě by tady mělo být něco. Ještě mi to ukazuje nějaký bazmek někde. Ale kde? Možná je to dál pak až. Nevím. Tam jsem na ně už nic nenašel. Možná musíme jenom vyšplhat po žebříku nahoru a třeba tam je něco. Uvidíme.
Kam to zase lezeme? Kam to zase lezeme, ty bláho? To je teda zajímavě. Zajímavě takhle jako postavený žebřík. Mě to místy připomíná raft, teda upřímně tu hru. Oh, pravá raňská sada, pecka. A zvíře. Nice. Místy mi to připomíná raft. To je pravda. Okay. K čemu mi tady bude ta opravárenská? Mám ji hodit dolů, nebo ji tady budu potřebovat na něco, nebo... Tady se dá projít, ty dveře se otevřou. Mám ji hodit dolů, tu sadu? K čemu je tohle? Ten jeřáb tady. Můžu si něco... No tímhle jeřábem tu loď asi nepřesunu. Ale... Kebyšky, tak já tady dám tohle dolů. Jo, a to se otáčí samo. Jo, takže mi bude muset něco přinést sem. OK, tohle si vezmem sebou. To bude možná potřebovat. To se mi otevře teďka. Děkuji. Uloženo. To je tohle. To je mapa. Mapa čeho? Mapa města. Ty zase někam spadnu, ne? Ne, žebřík. Lezeme nahoru. Jen víš, tam já mířím. Hup. Počkej, teď si můžu vybrat... No, nemůžu doprava, tam bych asi nevyskočil, takže doleva. Hop. Šup. Už pláme. Ou. A-ou. Logická hádanka. Ne, pod... To jsem nechtěl. Jsem se nemohl odpoutat od toho žebříku. To nešlo. Dobrá. Tak znova. Znovu elipy. Takže... My tu máme hadici. Ta hadice lze přepínat na vodu nebo vysávání. A my budeme muset podle toho, kolik je tam asi vody v tomhle, to posouvat nahoru a dolů. Připojit tu hadici na to. A pumpovat. Ale k čemu je to dobrý? Co dál? Co je ve výškách? Oh, já to budu muset možná nahoru. Dát. Asi jo. Protože já nepřejdu dál. Ne? Je to kvůli tomu? Ne. To se skakování z žebříku je tady takový... Nejde. Dobrá. Tak jo. No jasně. To mi jenom určuje tohle z toho. Můžu tu sadu někam tady zahodit? No, ideálně ne dolů. Dobrý, tak teď jsem možná přišel o sadu. OK. Já jdu dolů. Možná to budu muset posouvat. Já furt nevím, jestli potřebuju tu sadu sebou nebo ne. Ne, nebudem to muset asi nějak posouvat. Dobrý, teď můžeme normálně přejít. OK. Tady nějaký tlačítko nahoře. K čemu to je dobrý? Vylezeme ještě vejš. Vylezeme úplně nejvejš, co to jde. A tady je páčka. Kterou můžeme... Au. A to se točí. A svět se točí. A my to otevřeme. A to se spouští. A co to znamená? To znamená, že už to můžu zmáčknout, to tlačítko tam. Že už tam doskočím. Tak.
Takže... Blup! Aha! A něco máme. O, a já budu muset posunout... Já to budu muset spustit dolů. Jasně, teďka tou... OK. Teď to budeme muset zase napustit tam trochu vody. Ne. Ještě, že tady není fall damage. Bláho. To by nebylo dobré pro mě. Tak, teď tam napustíme trochu vody. Trochu jsem řekl. Možná to má jenom dvě polohy. Plný a prázdný. Oh. Ah! A teď vezmu ten jeřáb. Ne? Okay. A teď to vezmeme tím jeřábem. V kterých místech člověk na sebe nevidí. Vezmeme sadu opravárenskou ještě teda. A já ji hodím asi dolů, co? A já se půjdu podívat, jestli tam fakt je. Uiii. Je tady, máme ji tady, výborně. Takže šupsní sem, doufám, že ji nebudu potřebovat. Ježíme, celou dobu se tam s ní tahám a teď na konci ji budu potřebovat, ne? Ty bláho. OK. Tak jdeme nahoru. A tady teda otočíme ten jeřáb. Blup. Tam bude vyskočit teďka. Jo. A... Můžeme vytáhnout ten... Takhle. Tak, můžeme to natáhnout. Hip. Hip. Můžeme to připojit. Výborně. A můžeme to přitáhnout. Od toho jsme asi tady, ne? Tak je potřeba, že doleva je přitáhnout, ne? Doleva. Doleva, doleva. Už to taháme? Už to taháme! Už jsme to ulovili. Mňá. Táhni to, co to jde. Výborně. Teď to otoč. Skoč na to. Skvěle. No a teď to spust. Uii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 
To jsou pořádný lana. Jo, to je další vlastně to jádro do toho je. O, to je jo, vlastně jo. Už jsem zapomněl úplně, okej. Okay. Tak to můžeme pustit. On se to vytáhne samo asi. Výborně. To je paráda, co to znamená? To nevím. Ale máme další. Co teď? Hro? Co teď? Teď zpátky do lodi? Asi jo. Tady nic není jinýho. Jestli tohle je mapa, kde jsme, a tamto ozubený kolečko vlevo je naše poloha, že jsme u skály, což by tak odpovídalo, tak napravo to vypadá, kdyby to bylo nějaký město. Takže jak kdybychom to měli obeplout jako doprava. Ale tady já nemůžu doprava doleva, já můžu jenom dopředu a dozadu. No tak uvidíme, zkusíme. Třeba to teď půjde. Uí. Zatlačíme to dolů.
Wow, a je to! Super. A další ještě potřebujeme. Paráda, co to je tohle? Co je tohle? Bude z nás ponorka? To ne, to se neponoří tohle. Každopádně, pro dnešek to bude všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Far Changing Tides a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.